Strana 48, cvičení 1b, a pustíme se do řešení dalších rovnic. Tak, když si tohle prohlédneme, tak si ještě připomeneme něco, co jste už dělali dávno. Od kterého čísla odečtu čtyřku, abych dostal desítku? Jak jste si pomáhali? Že jste to odzadu sečetli. 10 plus 4 rovná se. 14. Tak, a teďka je to podobné, jenom tady máme nějakou neznámou. No a říkáme, že rovnice se nezmění, když na obou stranách rovnice uděláme tu samou matematickou operaci. My tady potřebujeme osamostatnit b, máme tady minus 4, takže aby tady byla 0, tak přidáme 4, takže na obě strany. Přidáme 4, minus 4 plus 4 je 0, B -čko je tady sama, samostatné, čili ta neznámá. A teďka 10 plus 4. Zase jsme se dostali k tomu příkladu, jako jsme si ukazovali před chvíli. B rovná se 14. Tak vidíte, žádná věda. No a my to uděláme s tímhletím příkladem. B minus 800 rovná se 430. Takže B rovná se minus 800 plus 800 a máme tam nulu. Takže jak si pomůžeme, když ke 430 přidáme 800. No a kolik pak to je? B rovná se 1230. Tak. A snad je to dobře, o tom se přesvědčíme zkouškou. Rovnici si opíšeme. 430 za neznámou doplníme to, co jsme vypočítali. 1230 minus 800 by se mělo rovnat 430. A poctivě to vypočítáme. Jo, bez 200, bez 600, dobře, 430, rovná se 430. A když nám to takhle hezky vyšlo, můžeme prohlásit, že jsme pracovali správně. A dívám se na ty ostatní rovnice. No a ty jsou podobné, takže si přerušte video alespoň jednu z nich vypočítejte, no a potom se sejdeme a ještě se podíváme na ta řešení, která si porovnáme. Tak, jak jste počítali, podíváme se na řešení. Tak, to, co jsme spočítali společně, máme dobře. Tak, kdo si vzal tohle rovnici C minus 720 rovná se 990, C rovná se 990 plus 720, potřebovali jste tady tu nulu, C rovná se 1710. D minus 50 rovná se 980, D rovná se, tady je minus, takže musíme přičíst k oběma stranám 980 plus 50, D rovná se 1030, no a tady E vyšlo 1700. Máte? Bezvadný. Tak to byl další typ rovnic, no a to, co je na další stránce, si zase necháme na další video.